Nastává den D. Vyrážíme hajkovat do přírody na 2 dny. Teď tady čekáme, až nás někdo sveze nahoru. Ještě jsme ani nezačali a už cítím nohy. Už je mi vedro, tobě je vedro. Jo. Volí nás záda. A už jsme asi 30 kroků z trailu. Walking down the highway once, I met the devil, said I would rather sad and blue. No, he couldn't give me down. Jest mílí, co na to říkáš? Dobrý, volí mě záda. Já umírám. Ty umíráš? Jo, já umřu. Nechceš si dát něco ke mně? Jediný zvíře, který žije v Halakala kráteru. Přestávka za náma. A jdeme na to. Dalších 5,5 kilometru před náma. Tohle bouhlí by měl být náš kemp pro dnešek. Já už nemůžu. Tak jsme dorazili na konec. Lukáš tady odpočívá. Já taky. Jako odměnu jsme dostali od kráteru duhu. Přežili jsme noc. Noc byla v pohodě. Já jsem skoro umřel. Vyrážíme na cestu zpátky, která je ještě delší než včera. Vypadáš jako v Mordoru. Vypadám se jako když každou chvíli spadnu. Jak tam je ten kopec, tam je právě vyjíst. And the young blossom me that slurps. Bohem krátere, prej už nikdy. Maximálně z vrtulníku. Už je skoro tam. 1 míli. Už tady chodí prej i normální turisti. Už tady chodí turisti skoro v řepkách. Cítíš na konci hajku? Smrdíš.